Už je mezi váma, jo? Sedí tam? A je to tady se budeme věnovat Zoltánovi Hanaovi ze Zvědělku, Maďarsku. Povinné výbavy, taky předání s bravůrou, MZ je skoro ne vlastní. Tak jak je vidět, i s MZ se dá začínat a vstoupit do světa velkého stuntridingu. Já bych ji nepodceňoval tu MZ, nechcice, ale to v naší době to zachytili, že to bude účastník prvního kola mistrovství světa ve stuntridingu. To vidíme závěr toho dopoledního kola. Podání. Stává Miláčkem publika. Zoltán Hanau z Maďarska.